to jste vy. A to jste taky vy. No. Málem jsem vás nepoznal. No promiňte, já jsem vás taky málem nepoznal, napodobně. A kam, Karle, kam? Tam. Kam? Tam, tam. Jo, že mi to hned nedošlo, Černoch a tam, tam. No, jo. Karle, ale abychom mohli komunikovat, můžete se ke mně laskavě otočit? No, to neumím právě. Nemohl byste se otočit laskavě vy ke mně? To... No tak já to umím zas, ale zaráží mě, že to vy neumíte. Já to nepotřebuju. No tak dovolte, vy jste se vydal na horskou túru, neznáte základy lyžování a navíc se ne... Karle, neříkejte, že když na to přijde, že se nedokážete otočit. A podobně, a proč bych se točil? Tak podívejte. Ale počkejte, moje trasa je jasná, od pece k peci, ne? No jo, ale na vaší trase vás můžou potkat nepředvídatelné okolnosti, překážky, nástrahy, co takový laviny. Jaký? No to teda se už točím. Tohle nemůžu poslouchat, jaký? No to je tak snadný, to se takhle ta pravačka dá, ne? No a tou levou se to protočí. No a je to. A je to. No to jsme tam, kde jsme byli. Couvejte, couvejte. To snad ještě umíte. Tak, já si vás takhle obkročím. Tak. Karle, vy se ptáte, jaký? No. Vy jste nikdy nebyl zasypaný lavinou? Ne. No to jste mi lyžař teda. Vy vůbec nevíte, co to je za nebezpečí. Stůjte, člověče. Nebo zacouváte až k té peci. Hlejte, to se nahoře na štítu takhle uvolní, to stačí vločička. Kousek snížku, který takhle se nabaluje, nabaluje a další, až se strhnou i další masy snížku. No, já vám to názorně ukážu. Vy jako jeďte, jo? A teď ta vločička se nahoře na štítu uvolní a vznikne z toho taková masa sněhová, která dolů padá a nabaluje další masy, další strhává, další i stromy se v tom klátějí a už je to taková obrovská masa a teďka to na vás. Hej! No vidíte. Teď o vás už nikdo neví, ani pes po vás neštěkne. Ale my už na stanici víme, že jo, je nám voláno, že se stal případ a my vyjíždíme k akci jako záchranáři. Ale nejprve přichází ke slovu pes. Kazane, k noze. No. No, hledej. No, Kazane, tak hledej. Dneska ti to vysvětluji naposledy, než ti předám svůj slub. No, Kazan je hodnej. No, fuj! No tak, Kazane, no tak, co to bylo? Na místečko! Víte, vám se to zdá možná nepříjemný, co teďka Kazan udělal, ale naši psi jsou takto cvičeni, a takto si značí svými značkami svůj rajon, víte? A vy už dál nehledali, kde hledat. No, takže psa jste zapudil a teďka přicházím ke slovu já, co by záchranář se sondou. Jo. Takže nejdříve musíme do lavinovitého vrchu, že jo? No. Jo. A člověče, vy jste ale kopec. No. Člověče, to je prašan na vás. Tady ale rozhled. Tamhle jasné počasí, tamhle vidím dokonce Prahu. Jejíž sláva hvězd se No tak přistupme k sondáři. Tak teďka sonduji. Samá voda. Že? Samá voda. Helejte, nekecejte mi do toho, jo? Jste hluboko pod sněhem? No. Přehořívá. Cože? Přehořívá. No jo. Hoří! No. Hoří! Hoří!
Výborně. Oříjíte. Chlape, to jsem rád, že vás mám. Máte štěstí. Jste ještě dole. Tak. Ale teď už o mě víte, ne? A počkej. Jsou taky případy, že třeba tisíckrát po někom přejdu a ani jednou ho nenajdu. A to byste mě mohl tou sondou trefit třeba do oka, ne? Nebo... No, až tam budete 3 dny, vy budete rád, že se vám tam trefím. Ale už dost, máte u mě láhev. Tu teď mám radši u sebe. Až je dneska hezky, co říkáte. No, tak podívejte. Tady končí moje práce záchranáře. Vidíte, ani nejste pořádně namazaný. Suchý jak trout. A opět přichází ke slovu pes. Kazane, trhej. K noze. A hledej zasypanýho. No, kde je zasypaný? No, hledej, ňuchej. No, samá voda, Kazane. No, sama, si hořívá. No, Kazane, hoří. No, hodnej Kazánek. Kazane, pojď sem. Kazane, tady máš cukříček. No, cukříček, no. Jak radostně vrtí ocáskem. Našel, že? Tak, Kazane. Doma bude masíčko. A snížek dolů. Spána. Tak, snížek. A pryč snížek. Tak. No, Karle, lavina je pryč. Nebezpečí zažehnáno. Jak se cítíte? Děkuju, jsem vám velmi vděčný. No. Už opravdu. Celý se klepete. No. To máte z toho, když jste si vjel do hor takhle nalehko ve smokingu, neznáte laviny, nejste namazaný a navíc se nedokážete otočit. Víte, co vás tady v Krkonoších hlavně zachraňuje, Karle? Ne. Že jste v táborském divadle.